Nazdar, psychopati. A neuvěřitelné se stává skutečností, kdy Meissneros vyměnil most za stan. Co si o tom lidi myslíte? Meissneros, a ty jsi říkal, že nikdy most za nic nejmění. No, a ty jsi to vyměnil za stan. Můrko, co si o to myslíš? Takže opakuju lidi, neuvěřitelné se stalo skutečností. A kam následně pojedeme? S Můrkou? S Můrkou nikam. Takže samozřejmě to musel opět za Můrku vzít Rokáček. Každopádně lidi, tento videosák bude asi jeden z nejmasakroidnějších, co jste kdy viděli. Já bych chtěl na začátku upozornit, že jsem nespadl ze švestky. Možná pochopíte za chvílos, proč jsem řekl toto přirovnání. Jelikož, ale toto přirovnání se netýká mého, můžu říct, velice zdar oblíbeného džigolíka. Pas. S? Co? Pas. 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 Tam a... Cestovní? A zastrčím to tam. Počkej, já se nemůžu trefit, že na to nevím. Je tam. Proč na to nevidíš? Já nevím. Teď jsem myslel, jako, že tvoje ruka přiskočí do mé ruky. Zdar! Překopate. Výborně. Správně jste řekl. Můžu se říct, že nejlepší je takový, jak jsme se domluvili. Jo, všechno nejlepší, kdo máš narozeniny. Takže jsem nejlepší, vole. Jo, ty jsi nejlepší, to je pravda. Ty budeš narozeniny mám stejně jak ty. Já vím. Asi tak o dva dny. Ale tak někdo je slaví třeba dneska do ruka, že jo? Někdo třeba každý den. No, jako já třeba, že jo. Kde jsi tady ocitnul? Já jsem šel z práce do druhé práce. Ty máš dvě práce? No, potom jsem šel tady do afíčka no. Na WC. Ano. A mezi tím mě volal nějaký psychouš, no. No já nevím, jestli ho znáte, jako, ale to je takový, víte co, jako, on je hodnej, jako jo, všechno to. No, ale tak mě vyrušil při tom nejlepším, když jsem recykloval toaletní papír, no, tak jsem tam zase musel nechat, no, a šel jsem naproti. No, tak, no. Jinak poslouchej dobře, brůslo zne, dnes, to bude legendární videosák, jinak já jsem teda na začátku řekl, že jsem nespadl ze švestky. Jo, ne, a zrušně. Zhrušně. Já jsem spadl zhrušně. Takže jde ze švestky. Zhrušně jsem spadl. A Brusel mě včera volal nadčen, velice nadčen. Psychouši, zítra o 14.00 nastupuju vynikající parádní zpráva. Pak mi prozvání. To se musím napít. Napise. Počkej, to ještě není celý. Spadl jsem teda lidi zhrušně. Další hovor asi za hodinu. Psychouši, všechno vynikající, super bomba, jenom potřebuju 100 korunů na nějakou lékařskou zprávu, abych tam dones. Ale už hnedka zítra nastupu o 14.00. Říkám, no, tak jako, jak to myslíš? Nic, já si půjdu na papír, od rána budu sbírat papír a 100 korunů si chci vydělat. Říkám, no, tak, válím. Teď mu volám. A říká, vynikající, všechno jsem doma. A já říkám, takže já naberu rikvouši, já mu chci vidět, jak jdeš do práce, protože to je, řekl bych, legendární, to bude legendární. Mě teď, jak to řekl, tak mi úplně vyšlo v krvu. Z toho, že jako práce slovo. Takže si řekne slovo práce, takže tobě úplně se zatemňuje mozek a vysychá v krku. Všechno ready, jenom vlastně dneska tam jedu s tou zprávou zdravotní a domluvit se na pozici, kterou budu mít a kdy budu nastupovat a já. Impossible, když jsi měl dneska nastoupit o 14.00, je to všechno domluvený a pozice je jasně daná. A zdravotní, to stojí stovku, jo?
Nevím, říkal mě pro nějaký papír, že musí někde dojít, to mě tvrdil. A dneska měl nastoupit o 14.00 a opět je změna, teprve se jde vybírat pozice. Až se vybere pozice, tak se bude nastupovat. Takže opakuji, lidé, dobří, už jsem fakt nespadl ze švestky a uvěřím tomu, až... Tak. Ty vole, nevím kdy. Tak já počkej, bych řekl nějaký přirovnání, žádný nepadá. Tak já vám věřím tomu, tak až... Já vám věřím, řeknu. Až se zmenším v Lilipután, tak potom tomu uvěřím. To je hodně malinký. Takový Liliputíneček. To samý jako s Likoušem, no, že uvěřím, že pojedu do práce. Protože budu... nejlevnější Lecha. Doktor, který ti napíše zprávu do práce... Stojí tak 3 kila, 4. 400 kila. Já vím. Nevím, co tím sleduje Bruce Loss. Samozřejmě pravda vždy vyjde na jebo. Já jsem se na to ptal, jak jsem byl tady u svý doktorky kvůli ty práci tady, abych měl to potvrzení. No, jenže já jsem myslel, že to zaplní fabrika, ne? Abych přes tu smlouvu. Ne, to ti neplatí. Možná no, to pak proplatí teoreticky, ale nejdřív to musí zaplatit no, na začátku. Musím to zaplatit, no ano. A stojí to od 400 do 800. No tak ty musíš nafasovat na hotýlku peníze. A pokud tě teda neutratíš za jinou pochutinu, tak vlastně dostaneš lékařskou zprávu a tím bys to mohl celý tento proces protáhnout ti a oddálit ti. No jo, jenže já jsem to chtěl oddálit ti. Jenomže já jsem měl tady baťůžek a já jsem se to blbě zapnul. A chtěl jsem tu lékařskou zprávu, ne? A ono se mi to a vypadalo mi z toho víno. No a ta paní doktorka na mě kouká a říká, a ty ještě do prasy nejdu, já potřebuji za lékařskou zprávu. A ona povedá, máte 400. Já říkám, to nemám. Tak protože ty to vypadám přijít. Takže zatím na tvůj pracovní proces necháme, řekl bych, otevřený? Ten je furt otevřený. Ten byl otevřený asi do smrti. Jo, a já nechápu, že... To je jak seda ulice. To má taky 2000 kolik dílů a taky tam furt nic je. No, takovou tady u mě tak asi je. A jsou lidé, kteří to nikdy v životě asi nepochopí a budou stále doufat ti a věřit ti zázrak. Který já taky teda... třeba věřím zázrak, ale pozor. Přijde, až budu... Možná až budeme oba dva liliputi. Počkej, tak my budeme oba dva liliputi. No. A potom bys mohl jít do liliputánský práce vlastně. Do liliputy práce. Jo. Nebo trpasličky malý. Vlastně trpasličí práci bys mohl dělat. A tam budou dávat malý peníze zase. Když budeme malý, tak budou tam malý penívky. Ne? No a zase budeš mít malou konzumaci všeho. Když vím si, jak, když budeš takový trpaslíček. Já vlastně teď se chci připravovat na závody a já bych se chtěl teď vlastně zmenšit v trpaslíčka a tím pádem bych ušetřil, vem si kolik nějaký vypiješ proteinosů, masa, sníž a tak dále a jako trpaslíček, kolik bys si toho sněd? No a pak bys se vlastně před závodama zvětšil. To by mě stačilo třeba jen 2 deci vína na celý den. No to možná deckáč. Tak mě ne, protože už jsem alkoholik, ale... Jo. Počkej, jako, takový jako rozumnej alkoholik. Rozumnej. No, rozumnej ještě. Takže prostě... Trpasličík ještě. Ale já musím pozvonit Bruslus, aby jsem přišel. A všechno, jak dojde, dáme si to live online a zjistíme, kde tato vesmírná trpasličí práce pro Bruslus se vyskytuje. Já aby mě nepoznal. Yeah. Bereme to live online hnedka Bruslose a dáme na něj, řekl bych, brutální otázky. Pojď, roky, soupni se, čus! Zdravíme pracujícího muže, což je, říkám, neuvěřitelné a nevídané. No a můžeš se šoupnout? Roky ne. Tak a Bruce Loss, Likvouš. Ahoj. Čus. Likvouš také dnes šel do práce i pro lékařskou zprávu, ale po něm chtěli ty vole 400, potom by chtěli jenom kilo. Jo. Taky jsem kvůli tomu dneska od půl sedmi lítal po papíru, abych tu stovku. Jenom stovku, potom by chtěli. To kdyby si mi řekl, tak bych to dosomroval 2 hodiny. Hele, já jsem právě myslel, že už dneska nastupuješ, když jsi to včera volal, že o 14.00 už je nástup. Ne. Ne? Já mám s panem Vrbou dneska schůzku, musím pro pozici. Jo, takže to je pro pozici. A z jakých máš nabídek pozici? Ze 4. Což jsou? Kdyby tam celý kouš bylo místo pro Likouše. Jedno je ježdění s jeřábem, ale jako stojíš na zemi a jenom tlačítkem. A to nepotřebuje žádný zkoušky, nic? Ne. To ti dají jeřáb za x milionů do ruky, bez zkoušek, bez ničeho? Ne, nebo takhle, jako za školení samozřejmě, ale paní mě říkala na indexu, že začátku mě dělali nějakou lehčí práci, jako jenom ve skladu. Tak počkej, tak co to dělá, já teď jsem s tou jedlem. Tak jo, takže další pozice ve skladu. A ty bys stihnul. On to je jenom skladník. A další dvě? No a další dvě, vlastně jenom skladník. Takže 4x skladník a jeřáb výhledově. S joystickem. Pokaždý no. Jinak, počkej, máme, já jsem mu brýle z Marsu. A jo, ty máš marčanské brýle. Já jsem si všim tvoje taky. No. Jedeme teda směr na Foxconn jako. No.
tím směrem, správně. To se bylo. Takže my se ještě musíme stavit. To znamená, že počkej, dneska tam jdeš jenom důvod, že tam dáš tu zprávu. No. Vybereš si pozici. No. A nástup bude od kdy? No, zítra potom pro smlouvu na index. No a nástup počítám hned další den na to. Já jsem jako takový... Další den? A to je sobota, ne? Počkej, dneska je... Dejme tomu v pondělí, no, kdyby. A tak to je, tak to řekni, to bude v létě. Středa. Od pátku! Od pátku, takže že bys jel od pátku. V létě. To je teplo. No, tak počkej, a v jakém roce? Rok? 2019. Jo, abychom si to ujasnili. 2019, to je dobrý teď. Dobrý den, potvrzuji schůzku zítra ve 14 hodin ve firmě Machel na adrese Průmyslová 461. To můžeš mít? Černá Zabory, zastávka zdravotní školy. To nikdo ti nebere. To jsem byl včera na zdravotní škole. Ale... Hlaste se panu Verbovi. Co jsi tam dělal? Já jsem šel do ty svý práce. Jo, jak tady, se to jmenovalo? Já nevím už. Favrecia. Tady jsou normálně Favrecia, tady všechny tady pozice, ty kam to jedou, doufám, že ne. Jedou teda k Edi, ještě něco řeknu k Edi. Jedou teda směr Edi, volala mě, že je na chaloupce, já teda vím kde, je to za Pardubicema, u táty, a říká mě, prosím tě, už jsou ty peníze na tu ubytovnu, že nějaká paní chtěla zaplatit ubytovnu. A já říkám, ale zatím se neozvala. A ona říká, no já tady můžu být, jak dlouho chci. Třeba klidně rok. Já říkám, tak proč tam teda nejseš? No víš jak, jinak byla v klasickém stavu. No chtěla bych jít do práce. Další normálně. Já už normálně. Ne, já se den panej Jojku. Já se toho susu na to. Já se toho susu na to. Hele, takže počkej, já se tady stavím ještě Likvoušovi, potřebuje si dát vajnos. To ti docela závidím, protože já se nabídnu. Za prý nemám co, a za druhý ani nemůžu. Práci. To je blbý, no. Já teď stavím, koupím teda vajnost Likvoušovi, ty teda nechceš. Nemůžu, blázne. Jo, takže ty teda nechceš, já koupím jenom tomu. No, kdybys mě koupil na potom, tak jo. Jo, takhle. Tak, jinak jsem teda říkal, že nevím, jsem to říkal, začínám se opět připravovat na závody a budu muset asi všechno omezit ti, protože jo. Tyto videosáky mě stojí tolik peněz, že nestačím na to ani vydělat svoji prací. No a včera jsem doma u televize, když jsem sledoval. Kde? U televize. V hotelu. Jo, bezgumové. No, tak jsem si... Kde nemají? Ne, kde je zákaz používání gum, ano? A to nevím, no, ale to nevím, jak jsem ten film jmenoval. Tak jak jsem včera navrtal s těma klikama, ne? Tak víš, kolik jsem jich udělal za minutu? Ne. Co? 41. Brusos 26. Já 41. Počkej, ale tak to teda bychom mohli ještě... Kolik tam máš být? Máme čas. A my půjdeme ještě nakrmit kočičky. A můžeme online udělat minutovou klikiádu s vy dva. Jo, blázne, ještě teď mě bolí celý tělo. Z čeho? Jinak teda Likvouš tě vyzval. Takže uvidíme, kdy půjdeš do práce, pokud třeba budeš mít volný víkend. Já tě nechal vyhrát. A říkal, že jak jsme dělali ty kliky. Jinak vlastně u armády jsem se díval, je za 30 vteřin 19 kliků. Pak tam je skok z místa, ještě, no. To je další disciplína, tam musím skočit 1,80 m, 8 nebo 5, na tu jakoby skupinu, možná míň. Vlastně tam ani není, myslím, běh. No ale počkej, já jsou si, tam, já si to ještě dozvím. Kliky tam jsou, počkej, no. Jo, sedy lehy, ty jsou, myslím, taky jenom za 30 vteřin a máš jich udělat... Třeba, teď nevím. No ale já jsem ti to neřekl. Oni jsme to udělali trošku jinak, ty testy, takový jako byly naše. Jedna kliku za minutu, ale potom jsem si všimnul, že ty hodiny nejdou. Tak počkej, to tady uděláme. Dobrý, já se teda stavím. Likvouš je jasnej, Brusos teda Vajnos říkal, že nemůžeš. Potom jo. Jo. Potom... Takže tam jenom půjdeš, řekneš adios amigo, jsem tady a odcházím a potom teda takhle, jo? Jsi to myslel? Potom ano. Dobrý, no, jsem tady, děkuju, naskrát budu se napít. Takže to máš jakoby třeba na pár minut jenom, myslíš? To ne, to bude tak no. Jo, takže tě tam v tom případě jako necháme tě tam, ale co s tím vajnosem, když u tebe najde vajnos? Já mu nebudu ukazovat, jo. Jo, ale tak počkáte tady, to bude raz. A jeden, dva, tři. Tak, a co tady bylo? Jsem to měl nechat live. Na? Je. Počkej, a teď říká Brusel, že může, teď já nevím. Ještě nemůže. Jo, aha, tak nic. Já mu to povídám. Až potom. Já mu to povídám. Tak máš to Likvouš. Já teď jsem z toho Janek. Ale já, jsem spadl ze švestky teď, aktuálně. Ale on říká tady Brusel, že je hrozně nervózní. Ty máš dneska takový svěží dech? Ty jsi dal nějaký ty frešky? Ne, to je dobrý výrok. Ale počkej, jo. Ještě nejezdí.
On říká, že tak hrozně nervózní, že by si rád zakouřil. Kdo já? No. Tak může. Ale on nemá co. Já už jsem právě teď říkal, že se budu přijet na závody a budu muset omezit videosáky. Jelikož jeden videosák mě stojí zhruba 300 korun z místa. Když si vezmeš cigarety, vajnosy, benzín a čas. A krát třeba, když natočím měsíčně 60. Kolik je 60 krát 30? 6 krát 3 je 18, 180. No a počkej, a když bychom to dali 60 krát 300? To máš nějakých 18 tisíc. Tak, takže říkám, budu to muset omezit ti. A abych chodil do práce a vlastně jenom točil, takže to radši nebudu chodit do práce a nebudu točit. A jsem na tom stejně. No jo, ale... Jestli to ale vem, ale nebo... Jo, ale... Vy to nevíte, protože já točím jakoby denně. Ale pro vás tento... Ale pro vás je lepší, když chodíš do práce. A pro vás budu vydělávat. Tak, no, správně. No. Vynikající. Tak ještě o tom teda popřemýšlím. Kam jdete? Nakrmit kočičky. A dáte si ty challenges. To bych musel vzít teda. No, vem sebe. Ale já teda vemu opět... Aspoň kapsičky tady mám mít někde. Sice jsou teda psí, protože Eddie aktuálně tam teda setrvává, ale víš, jak to je. Dneska tam je, zítra už tam zas nebude. Já, je to tak. Ta tam. Vy se líbete? Fů, já to nechci vidět. Paní, oni se líbou, co byste k tomu chtěla říct? Nelíbou, on ke mně čuká, že voním, tak jsem se koupal, ne? Tak... Jo. Tak, prosím tě, nejez to. Tak když mu řekneš sněsto. To je to pro kočičky. No, mám tady kámoše. Čau, kámo. Ale ten jako ti je docela jakoby, nebo vám podobnej v jeho činnosti. Hele, já možná ještě odsypu pár. Tak počkej, já to vezmu celý, tam to trošku odsypu. To neunesu, já unesu tohle. Koho za... Ty to neke. No počkej, to jsem po tobě nechtěl ani... Co, tohle to, že bys si vzal celé? No ne. No, ale počkej, já tam jenom odsypu, protože nevím... jak to tam bude a nebude. Tak, počkej, zkusíme teda tu minutovou challenge. No, počkej, já jsem pořád hetero. Kde to chcete? Co? Pořád jste hetero? No, pořád si můžu mlednout no. Tady, to je. Já si nechci zasedat, já nebudu dělat klití. Počkej, ale já ti ukážu tak, že se nezasedeš, protože se nedotýkáš jenom ruce, takže najdeme suché místo, anebo vevnitř, v tom skloutku, tam to je docela v pohodě, tam je sucho, tam bychom to mohli zkusit. Jen takovou minutku, protože hele, Likva tě vyzval a pokud bys to nepřijmu, to znamená, že bys se takzvaně pokáknul a byl bys si strapněn. Tak. Takže počkej, rozmyslí si to dobře. No, když mě teda vyzval. Vyzval tě online. Jak teda říkal, že z chyby taky je marný. To taky, že by udělal možná tři, ne? No. Z chyby taky říkal, že to není jeho disciplína. Ale zajímal by mě běh, ty vole, protože bruslost neuvěřitelným způsobem udělal 1800 metrů. 1800 metrů za 12 minut. No. To by mě zajímalo. Já udělám 1000... Jakou jsi to říkal? 1800 metrů. Ale to nebyl hasičský běh, to byl normální běh. Ty bys dal hasičský. Hadicej, co? Hodinu a půl. 1800 metrů, fakt by mě to zajímalo. Takže pokud budete třeba dispozici o víkendu. Ale počkej, no, ale. Já teda budu brát v pátek výplatu, to znamená, že bych mohl pokoupit i ceny pro vás. Ale brusí. Abyste měli motivaci. Ale brusí dneska jako. Třeba jogurt, práci, tvaroh, co? Vysilovat. Ale dneska nejde ještě do práce, dneska no, se ale, akorát to budu domluvit. Ještě nejde. Co? Pak to bude funět, ne? No to se vydechá. Ještě dneska nejde. Ještě dneska ne, no, to je pravda. Ještě dneska ne. Vykouši, tedy, když půjdeme do té práce, nechtěl bys tam také zůstat? Se trvati? Kde? S bruslosem? V práci? Počkej, tak skláně 4 skladníky a vy jste dva? On to znamená, ještě dva trpazlíci můžou být, co? On by nejdřív musel na ten index. A oni tak ale mohli by se na něj podívat a když by ho viděli, tak by řekli třeba, ty vole, ty jsi skladník normálně rozen. Jak bychom teda přemýšleli s Rikoušem, že bychom se zmenšili v trpaslíky a vlastně pak bychom měli menší spotřebu. Chtěl bys také s náma zmenšit v trpaslíka? Jo. No, bruslost? Jsem sice... Kosmický trpaslík. Man, ale jo, možná jo. Vem si, že bys ušetřil za i pohon v raketce, protože bys byl malej. Měl bys malou raketku. Takže bys lítal mini raketkou. Byl jsi malý kosmický trpaslíček. Takže bychom byli vlastně trpasličí rodinka. Jinak, ale jak jsem tady byl naposled včera. Včera jsme tady byli opět. Ano, včera. S Nikoušem a znáš Barona? Tam v tom mostě, jak žije, 16 let. Nevím. Tady dole, taky neznáš Barona. Nic tak. To neříkám.
Ale ten strom tady takhle byl nebo nebyl? Byl. Jo. Tak Edi tady samozřejmě si nemohla ani kočičky, hele, už nic nemaj. Dá ty madrace, protože madrace je problém položit. Hele, takže myslím si, že to tady je. Tak, hele, likvouši. A já si myslím, že tady někdo chrápe. Protože včera tady byl podle mě červený spacák nahoře. Ale já jsem tady včera nebyl, je to s tebou by byl, ale byl. Mně se zdá, že tohoto hnízdo tady nebyl, kámo. Ale... Takže je možné, že nějaký herec jsem nakvartíroval, to třeba budu muset zjistit ale ve nočních hodinách. Fakt si to myslím, že to také nebylo. A mně se právě zdá, jo, že tady ty stromy taky nebyly. Jo, ty tady byly, to vím 100%. Takhle natažený do ohniště? Jo, jo. 100%? 100%. Mně se tomu nechce věřit, to. Jo, bylo, to vím 100%. Jo, počkej, tam je ta kapsička, to by asi schořilo. Jo, tam... Ale dobrý, ale zdá se mě člověče, že to, zdá se mně, že tam někdo v tom byl. Jo, tak počkej, takže na začátku pojď, dáme to tady klidně, pojďte dovnitř. Nebo tady je takový suší místo. Tak a dáme to online minutku, takže to jsem zvědavý. No, tak. Já vím, že jsi zapatlán, ale já tě pak umeju. Tady se, proč zapatláš, tady máš čisto, hele, pojď. Jo, ale teď jsem si zapatlal tady. Já vím, no jo, tak dneska ještě než do práce, dneska ještě jenom se tam domluvím. Nehodí, ale musím do práce, ne. Tak třeba tady já jen zádu, nebo kde? Ty to máš jenom ruce, nohy vlastně to máš obutí, to znamená jenom dlaně. Hele, a když mákneš? No tak nic. Obucuješ se o mě. A kdo začíná první? Boba, dva na jedno, minuta. Tak jdeme. Počkej, já to budu startovat. Jo, já to budu startovat vlastně zase podle mobilu. Ale nechám to vytáčit. Jako remizu, ne? Ne. Tak, a to vidíš to? Já si myslím, že Brusel by na to nepřistoupil. Ten pojede na tvrdo. Ty se bojíš? Ty jsi ho vyzval. Bez remízy. Jeden vyhraje, pokud to bude remíza, jo? Tak jo. Co to máš za sobě na vestu? Ty jsi zálesácká vesta? Podívej na něj. Takže, počkej. Můžeme, připravte se, pojďte si už. A dáme to zase minutku. Takže, až řeknu, raz, dva, tři, jebej, tak pojďme. Raz, dva, tři, jebej! Raz, a počítej si to sami. Dva, tři, čtyři. Jedu. Počítejte si to pěkně, já to nestíhám. 10 vteřin a nepodvádějte. Jedu. Jinak můžu říct, že děláte oba pěkné, poctivý, to je paráda. Jedu. Dobrý, vyhrál. Ne, počkej, to se nemůžeš zdát. Můžu. Ty jsi se zdal? Jo. Takže vidíte to, jak se říká, neznáš bolest, ale předtím jsi nezdával, Bruslo si. Předtím ne. Takhle, samozřejmě, jeden by vyhrál, jeden by prohrál. Hele, a měli jste ještě 20 vteřin. Kolik jsi dělal? Já už jsem ho vypočítal, jak ho zdal. Já 20. Tak já jsem si tak 10 víc, ale udělal jsi to za 40 vteřin. Fakt jsi teda Bruslosti, protože minule jsi nevzdal a šel doplnej. Ale zase můžeme říct, že se nebudeš jmenovat před prací. Tak hele, počkej, já teda nakrmím kočičky, ale už tady čekaj. Kočička. Nebo dáme kapsičky, jestli můžu poprosit. Dej nové kapsičky a do jedné misky, ale včera jsem tady úplně naplnil jednu vrchovatým způsobem. Kočičky, pojďte. Oni samozřejmě půjdou hnedka po kapsičkách, to je jasný, že jo, ale... No, ale už jdou. Ale dej jim to jako do každý třeba do víc mističek, jo? Já dám do jedy dám granulky, doplnej. Všechny ty. Co? Co všechny? 4 kapsičky, no, tak jsou tady 4. Ale včera tady byly jenom 3 kočky, ty vole. Nebo vlastně... Já nevím, vlastně tady máme 4 a stará. A nebo tady jsou, já už teď nevím normálně. No 3 ty byly a tady je stará. To bym já teda. A stará? 4 vlastně tady měly být. Kočky, když si půl hlavu, ty půl. Takže říkám, já jsem chodím teda každý den. Podívej se na spotřeba. Ale možná vyměním vodu. Tady ale máme ještě voda, jo. Tady ještě voda je. Ta voda vypadá dokonale. Ale víš co, tak vodu se napiju i v kalužině, protože já teda nevím, jestli ty jsi nevypil v kalužině, ale líku už normálně pije v kalužině. Jo, a to je dobrý, to je přírodní. Pil jste vy z kalužiny, Bruslos? Jo, jako když jo. Takže Liko už má takový speciální grif a normálně si jakoby pejsek nebo kočička k tomu klekne na 4 a... Jinak teda včera prozradil, že tě naučil močit ti do petky. Že tebe to naučil, prej.
Že jsi to říkal, že už jsi naučil čuru do Petky? Jo, ale od Petra, ne od tebe. Aha, tak tam jsou jo. No, já bych se pak taky chtěl naučit, protože jsem říkal, že brzo taky budu bezďák. To znamená, že budu herc. Tak, kličičky papejte, máme všechny čtyři. A to jsem dal do krabičky. Ale, že jsi to dal čumel do petky? Když ji rozříšneš, tak ano. Jak rozříšneš? Ale asi tady teda nikdo nebyl, protože kdyby tady nebyl, tak si myslím, že by tu pepsinu ne. No asi jo. Asi cvak. Jo, jinak tady je pivo, a Likvo už ho nechtěl, protože by se musel tahat. A Eddie ho taky už nechce. Jsou tady nějaký bráníky, co s tím? Já bych to vzal pro tátu. Tak si to vem. No tak si to vem. No, když tak, jestli chceš, já nevím, to vytáhneš, kolik to jich tam je? Dvě? Dvě, no. Pro tátu dobrý. No. Jo, Aleši, ale pak ještě nebude kontáčet. Jo. Včera jsme dostali, jsem byl dole s kolem, Rika. Dobrou chuť. Byla tam lednička, vy. No. A když našel nějaký malý kučina, no. Tak jsem se ho ptal. Protože bys u nás vlastně v kuchyni nebyl, jo? Ne. No, a tam je prťavá lednička. Bez mrazáku. No. Kurva, jsem tu zaspoval. Ne, dobrý. A je tam prťavá lednička bez mrazáku. A stále tam lednička je s mrazákem, vysoká. Že bych ji rozflákal? Ne, tu ne. Ne? To ne. Tak jsem se chlapíka zeptal, jako jestli neví, čí to je. No. Ono to je od nás, my jsme ji zrovna chtěli vyhodit. Ano. S tátou, že si ji vemem, tak jsme dostali ledničku na domů s mrazákem. No tak. Takže máme na pokoji ledničku, včera jsme ji tam to. Protože jako instalovali. To, a funguje, jo? Jo, funguje, všechno. Paráda. Chtěli vyhodit, tak jsme si ji vzali. Ale pozor, pomožený. Ještě stará ruská. Jo, takže ruská kvalita. Minsk. Ty vole, počkej, není Minsky Bělorusko? Ne, to je Rusko, ne. Takže, no, ale má bych řekl, že Bělorusko. Ne, to je Minsk. Ruska, znám. To ji otevřeš a on si zeptá, kak ty měl zavut? Zavut Mrazík. To je vlastně ještě z doby, kdy byl Mrazík. Jinak mě napadlo udělat takovou cestu, kde se natáčel Mrazík. No, no. To trošku, to ty kradule. Ty bys to zvládl. No, zvládl to. Ale by ses nepřetačoval. Já budu říct, co si ještě. Takže opět vidím po třetí životě Likvouše pracovat. Jednou mě měl okno, jednou schránu asi 8 granulí a teď nese pytel. Takže po třetí životě. Hele, a chtěl bych udělat trip, kde se natáčel Mrazík. A normálně to se natáčelo teda v Rusku, ale úplně nahoře. A natáčelo se to fakt při 20-stupňových mrazech. To znamená, že ty herci tam opravdu v těch kostýmech trpěli. To jsem na tom čet. Je to myslím v roce 65. Se to mám dojem točilo. A teď nevím to město, nebo město, ta vesnička. Ale mě to zajímalo tam se zajet podívat. Je to nahoře v Rusku. Ne, v Rusku jsem nikdy nebyl. No, právě taky ne, no. Tam byl 30 let, díky tomu dostal rakovinu, když tam byl ten Černobyl. Jo, a to je Ukrajina, bych se chtěl podívat i do toho, i do Ukrajiny. Takže bych to vzal Ukrajina a kde se natáčel Mrazík. Lidi, bavilo by vás to? Já byl nejdál v Německu ještě v třídě. Já vím, Zdraštány. Já se těším, že ty máš vůbec do Ruska. No, ale to by bylo na delší cestu, tohle to není jako na týden, to si myslím. Kdybych tam jel vozem, tak to je třeba na 2-3 týdny, to je cesta. Tak, počkej, ale my budeme v práci, víš, jestli budeme volno. Počkej, já jsem říkal, že tě beru. Tam je potřeba opět asi pas a možná i vízum. Asi do Ruska si myslím. To nevím, ale já mám pocit, že Rusko taky spadá pod Evropskou unii. Tak to máš jenom pocit, kámo. A Ukrajina pasí, to vím. Tak to máš jenom pocit, druhej. Kam patří Ukrajina? Nevím, ale patří, tam může jít do Evropské unie? Jo. Na občanku tam můžeš? Jo. Nevím. Likvouši, 20 let jezdím na Ukrajinu. Jo. Až si nevyhodili. Ne, tím jsem ti chtěl říct, že nejsem takový debil, vole, tam musíš jít na pas, vole. Jestli by byla Ukrajina v Evropské unii, tak by byl celý svět posed, nebo Evropská unie Ukrajincema, protože by vyšli pracovat, tam by nebyli. Jo, a Velká Británie chce odstoupit. Jo, to je možný, no, jestli už neodstoupila. Já to nechtěl sledovat. Hele, půjď mi to prosím tě. Ne, protože nešlo s ním. Vezmeme rokáče, no a chci teda ten pohled online, nebo jak se budeme loučit teda s pracujícím bruslosem. Roky ne! Roky! Takže lidi, já stopping. Tak jak já jsem už říkal i včera, že mě volal Meissner, ale bohužel na jeho návštěvu zatím nemám a musím teda až po vejplatě, protože chtěl kapičky,
Vajnost, cigarety a velký dluh v papírových bankovkách. Super, už mu nikdo nevozí, nebo co? Nevím, jestli vozí, nevozí, ale tohle mě říkal. Psychopate. Tak, poslouchej dobře, mě říkal. Potřebuju kapičky, vajnost, potřebuju cigarety a nějaký velký dluh. Kde seš, kdy přijedeš? A já, ty vole, sorry, to, tak to teď budu muset počkat do výplaty, že si nemůžu tvoji návštěvu dovolit. Nic, jinak tam je pod mostem, já nevím, lidi mu tam třeba vozej, nevozej, víš jak. Pokud ho třeba nechytnou, on může být, taky se různě míhá, neboli kmitá. Jinak, Aleši, když natáčíš, já si zeptám i před kamerou. Ne, tak to můžeme stopnout, jestli máš nějaký informace. Ne, informace ne. Diskrétní. Diskrétní ani ne, ale táta se tě ptá, jestli bys náhodou neměl na zapůjčení doma k dispozici nějakou televizi. Jo, takhle. Ty vole, to asi vlastně nemám, kvěmo. Ale samozřejmě, pokud by třeba někdo měl nějakou televizi, nejlépe z okolí Pardubic, tak mě může napsat do zpráv, nejlépe na fanpage, a já bych ji nabral a převezl bych ji do bruslosového hotýlku. Je to tak. Ale a ještě počkáš tak 3-4 dní, až mi vyhodí z hotýlku, tak já vodím s tou televizi, tam mají voní, a to je velká televize. Já jim se bohu. Kde mi to píše? Ale, vypadá to, že bude brzo vyhozen, protože mu to nemůže procházet nekonečná. To nemůže, no. Ať teda tyto tvé, tví, řekl bych, no jsou tvý podaní. To jsou vlastně tvý podaní, oficiální podaní. Ty si s nimi děláš takhle cokoliv. Jsou, jak bych to řekl? Já nevím. Ty si furt někoho děláš srandu a on to furt prostě jakoby bere. No, oni, si pravdě, oni jsou ne, oni si pravdě, splachovací! Ne, nejsou splachovací. Oni se spláchnou a jdeme dál. Oni si myslí, že si dělám srandu. Ale z čeho? Z tou prací? No, ne. Ty jsi tady doprava na tu hlavní? Kdo? Průmyslov? Počkej, je to, já ti řeknu adresu přesně. No to je tady, já vím, Průmyslová, to je tady. No, tady 461. To máš tady jednu bránu, to je ta hlavní, tam vlastně je ten. Od zdravotní školy 200 metrů. Tak ještě rovně, jeď rovně, já to vím, protože já jsem tady byl u toto. Jo? To německá firma, má to nějaký dlouhý název, ale... Jo, tak já tě tam hodím, tam si to najdeš a... No, já tě tam teda vystavím, ty když to máš na delší pohovor. Jo, určitě asi to bude na díl, no. Tak. Vlastně provede provozem a jo, a vlastně v pátek, nebo až tam budeš, tak já bych tě samozřejmě jako bez kamery, s Likvoušem bychom tě třeba tam navštívili. Jak se ta firma jmenuje? Že bychom to chtěli normálně online zažít, protože toto... Halo, Mechel. Oni to mají ve zkratce, ale je to nějaký dlouhý. No, teď to tady bude doprava. Mecheche. Ty jsi tam taky byl? Průmyslová 461. Tady už doprava? Tady doprava, aha. Průmyslová 461. Jo, 100 pro, že pak už tam není, ale on to musí obejít. Ne, tady máš bránu. No ale jo, to jo, ale tady je Foxhorn, ale on to musí ještě nějak obejít. 461 Průmyslová. No já nevím. To se tam jde zeptat. No tak já se tam jeliko... Když se tam zeptat na vrátnici a si ještě říct, ne, tak... jestli tady máme tě popovíst, nebo tady je bus, takže hoď rychlé kroky. To je dobrý joke, ne? Já si myslím, že tady ne, že to musíme ještě ubyt dozadu, až tam tu pobočku. Ne, tam vzadu... Ty jsi taky byl už na všech pracovních pozicích. Tam vzadu, tam už je, to jsem byl já, a to je ta Fabrizia. Tam už nic jiného není. Těch firm tady je mrak, ty vole, že já no, nevím, tady je to, a vzadu už je, a takhle Fabrizia. A jinak fabrika už tady není. Co si o to myslíš? Ale jinak sleduj. Já mu věřím. Sledujte lidi. V tomto mám různé doplňky výživy. V tomto mám vodu. A vlastně dnes si dám druhý trénink, protože, jak jsem řekl, chci se připravit na další závody. Itálie, Jižní Korea, Austrálie, Česká republika. A proto se budu víc věnovat cvičením a mým láskám. No tak jako můžu tak jako normálně, ale musím to spotřebu jako zmírnit ti. Ne, bych to není on. Kdo? Bruslos? No. Ne, to by letěl raketou. Protože on pak sedne do rakety, jinak kolik mu dáváš procent? 9. 9? Ze 100? 9%? No. Proč to řekl na 9? Protože já jsem si dával 7. 7? No. Abych to nepůjdu. Počkej, kde je? Ne, nějaký... to je pěkná, no. Je to nějaká vitamka. No ale podívej, to je nařáchla jak prase. Ale má 3 minuty. No ale podívej, je dobrá. No to jsou klapy lepší teda. Jdu tak po hlavě se hladím. Čeho, normálně jsem se s tebe spotil, vole, fuj. Tak to máš to jít opět. Já už si nechám Ježička, lidi. Ježička. Máma mě řekla, abych si nechal Ježička, maminka moje.
že budu vypadat hezčí s ježičkem, tak už mám ježička. Víte, já jsem zákaz holit. Ježička? No, ne, tady. Proč? Protože si prvě volím, tak je po nám debil. Máma ti říkala? Jako v tchýně. No, já tak co? Favorici na kruhák. Aha, já jsem ti to říkal, favorici. Tam zpátky? Jo, a doleva. Ale já jsem, ne, to bylo moje první verze Likvouši. Jo, ale říkám, že tam je favorici akorát. Já nevím, že na kruhák a doleva a dozadu. Počkej, co tam tady? Tak, tam už tě cvakneme, protože... A počkej, ale počkej. Počkej, na frekci dovedu. Co s Likvouši? Jdi doleva. Já vím, ty mě dovádíš vždycky někam. Ty jsi tak rozdováděný. Favorici vím. Hele, ale... Co teda s Likvoušem? Protože já buď to pojedu rovnou směr zpátky a vezmu to normálně pozadu, takže můžu jet na Chrudim. Nebo můžeš další možnost do práce, brusel jsem se zeptat na toho spadnička, trpaslíka. A nebo jestli chceš teda někam vycvaknout do centra, takže se rozhodni. Aktuálně máme... Hele, krásně, jsi čtvrtě na dvě. Koukal jsem vám tak. Ty budeš ještě dřív, takže tě ještě pochválím, možná dostaneš hnedka nějakou prémii. Tady doleva. Co? Tady je hic, ty vole, a to netopím. To bym já, protože... Ty topíš moc. A tak ono venku ani není, jako ono má být nějakých 6 stupňů. No proto už, jako už to má na háku, protože půjde za chvilku, říkal, že už mu to je jedno. No. Takže už bude teplo. Teď jsi v zóně. Ano. Já ti budu navigovat. Ty jsi navigátor. Tak to bys mohl fungovat, že bys v práci jako navigačka. A když to je u toho... Nějakej... Zase bych musel telefonu. Dobrý, tady pěkně přes most. Počkej, tady jsou jedna brána. Jdeš přes most, ne? No to ne, to bude druhá brána, tam už je brána, tam už to mě jasný. Jdeš přes most. 461 za Favorici. Favorecie, tak to už vím. Tady ještě je furt rovně, tady je ta zdravotnická škola. Byl? Jo. Jo, tady. Zastávky. No, jo, no tak to je tady ta brána. No. Je to NAM, ta firma. Ty normálně... Likvouško, ty jsi byla normálně všude, už v každých pracovních pozicích. Tak já jsem si všude. Nejen v pánských, ale i v dámských pisoárech si ležela už, jo, také, ne? Tam je Favorecie a ty scháníš co? Favorecie! Mincl nebo Mitchell, tak nějak. Tak to se zeptáš tam na ty bráně, no, už to tam tady je metodický ústav. Ale to, pro chorobo, mysl ne? Ne, musíš ještě furt do mě, ale. Tam je ta brána. No. A tam už si to dojde. No, tam je Ferucia. No, tak to už tam je kousek, říkal jsi někde, viď? No, mělo by to být někde za ní. No, tak tady máš hlavní, tady máš bráničku. Počkej, ona je otevřená. Tam můžeš doma jet. Jo. Já jsem tam včera prošel. Ty jsi tady byl včera? Jo. Fakt tady byl? Jo. Co ti řekli? Nic, ti mě berou, já tam mám smlouvu sepsanou. Jo, jo, berou. No a počkej, a co teda s tou smlouvou se udělá? No, bude se s ní vytírat pozadí, nebo se to nechá? Ne, co s ní udělaj. No a tady, a tady je ta druhá fabrika. Nebo tady na ty druhé straně, to je jedno. Tady. To je ona. My něco. Jo, tak jsi tady. Vinkl nebo tak. Jo, počkej. Tady to není jasné. To je až tamhle. Tady je moje sklad. Je to na mil, je to nějaký dům německý. Míďa a Píďa. Jo, asi tak. No. Takže tady máš, jo, máš tady Mandiu a Píňu a bude to tady někde. A už bych se někoho zeptal, nejde. Jo, až tady nechám a to už se tady docvakneš. Ale jsi tady stoprocentně někde, to budeš mít jedin, dva, tři. Takže tak. Držím ti palce a pak dej vědět, co a jak s nástupem, a jestli o víkendu uděláme jako challenge. Okay. Hey bingos. Hey bingos. Nebej. A díkos. Nemáš začos. Ale teď to není. Co? Tak, čus. Držte mi palce. No, je. Jo, spíš to hodilo, vole. Ty jsi mu normálně řekl, že jsi špatný místo, aby to nestihl. A teď prostě řekne, kvůli Likvoušce jsem to nestihl a přišel jsem pozdě o 2 minuty a proto mě nevzali. Ale fakt mě normálně říkal. Fakt mě říkal, že dneska má už nástup a opět to jsou teda... Ale asi to tady je, myslím, že už tady. Jo. A co si teda o tom myslíš? 9% stále trvá? To znamená, že má nastoupit v pátek. A 9, jsem zvědavý, co řekne v pátek. 9,03. Ale pokud to bude v pondělí, tak jsem zvědavý, co řekne v pondělí. Ale opět ten video se jo, má, asi jo, hodně, že se rozdělí, nechám to dopadne i to už. Holding, jo, to bude ono, jak on to říkal. Takže můžeme říct, to třeba bude schánět práci, že tyto firmy, nebo tato průmyslová oblast, nabírá neustále. No, tady jsem dnes včera byl tak... Ale co by si to takové to? Co? Baretek. Nelíbilo by si to víc, že by bylo takový jako... Ještě takový jako šmrcavnější. Co? Ještě to takový? Jako šmrcavní baret. Neříkám nic, asi můžu. A co takhle ty pusty? Ty mám dobrý, nebo si mám to pohodit? Co myslíš? Ne, tak mi vypadal dusměc. Jo?
A to se ti líbí? Jako jsi drsňáka? No, protože když jsi voholý, tak vypadáš takový jako měkký. Jo, takový holátečko jako. No, takhle vypadáš jako Terminátor. Ježišmarja. Vypoužit, co to mi ještě chceš, ty vole? I'm back! Jo, vypadáš kořická. Pak si to zastavit už nic? Ona je stopovala. Ale takže jsme se dozvěděli, že Bruselas teda výhledově má tu práci velice brzo. Opět říkám, nespal jsem ze Švestky, ale z Rušně. Liku už to říká na rovinu, že vlastně jsem spal ze Třešně. A teď se rozhodně, kam chceš odvést, protože já říkám, si dám ještě... Dám si nějakou pochutinu. Ty jdeš kam? Já půjdu domů, dám si pochutinu, pak si dám ještě trenalos, to znamená, že si dám, půjdu si asi zaběhat. Zaběhat. Ale my máme to vzdál, ty kliky, Rikouši, ty jsi normálně hodně na základě s těma klikama. To jako bychom mohli u weekendu udělat nějakou tu challenge ještě. To je protože to je jediné, co taky dělám, ale to je jedno, ale... Ale to je tak... No počkej, když tě zavolám... Tak mám tam stopping a zavoláš si? Kam chceš? Ano. Já dám stopping a takový ten klasický Dallas. No proč, mluvím takto divně. Moment. Kolik hodin? Takže... Likva se rozhodl, že bude cvičit. A vlastně bude razit přísloví. Každý den litr víčka bude ti stát jako... Svíčka, ale pozor, ale já to piju teď už. Litr mlíčka? Každý večer. Plno tučného, ale opět se to lidi rozumí. Ne, polotučného. No. Polo? No. Polotučného. No, ale já to zjedím, já vždycky to zjedím to s vínem, ale mě potom nic není. Ale fakt každý den vypiju litr mlíka, mě nadávají, že nestačí koupat mlíka, já říkám, že ten už mám rád. Vole. A proč tak nechceš třeba jít dělat do mlíkárny? Ty bych tam vypil celou krávu. No tak bys tam normálně pil mlíko, ale vlastně bych se přeorientoval z Vajnosu na mlíko. Bych musel tu krávu přijímat, aby dojela mlíko. Nic, takže já tě teda cvaknu na tvůj hotýlek, který můžeme říct, že trošičku ta rezervace začíná být, nebo hořeti? No, hořeti? Ježhavá. Ježhavá? Ježhavá. Ježhavá. Ještě to neplaflo plamenem. Ne, ale už se to jako rozhořívává. No, už čekám, až chytne jedna noha a pak druhá noha. No tak ty jsi, můžu říct, bývalý hasič a budoucí, takže by ses mohl uhasit, jo? Já se zatím hasím furt, ale nevím, jaký dojde prout, víš co? No ale a kdy teda bys šel do té školy na tu maturu, kdy jsi to dodělal? Kolik potřebuješ dodělat? Mě teď říkal, že bys si dodělal maturitu, udělal ty fyzické testy, což vidíme, že jsi dobrý, a vrátil bys se s hasičům. Já už se nevrátím. Hasičům ne? Ne. Jo, takhle, já myslím, že fakt jako jo. Ne, já už... Co jsi dělal, joint? No, já už asi... No. Já budu zachránit životy, akorát když takhle někoho potkám křoví, jo, kdyby tam někdo ležel, nebo to je... bouračka, tak udělám... To je tvoje povinnost? No, tak to jasný, podívám se, kolik má peněz a když bude mi hodně, tak mu závám záchranu, když bude mi málo, tak na něj prdím, že ho jdu dál. Jakože on ti dá nezí peníze a ty bys mohlo za... To ne, já bych se neptal, ale kdyby byl bezvědomý, víš? Já bych se neptal, kdyby byl bezvědomý, jak se půjdu kolem peněz. Kdyby jsi si takový hodně půjčil ty peníze? No a pak bych zahrál záchranku. Co pobral a pak bys... No, no a kdybych volal záchranku, tak taky kredit, vlastně kredit, vlastně zahrabu na záchranku. A já bych mu to potom vrátil. No a tak kdyby... Impossible! Dobře, ale kdyby byl... No ale kdyby byl mrtvej, tak mu ty peníze jsou na prdne. No kdyby si... No ne, tak... Kdyby si okradl mrtvého? No ne, tak kdyby jsi tam ležel ty. Ano. Tak... No tak možná taky, ale... Kdyby tam ležel mrtvý, kdyby si mě okradl? Ne, já bych si jenom půjčil. Jako záloha. A nechal bys si tam, šel bys si skoupit pochutinu? No a až bych se z toho probral, tak bych se vrátil. Protože nech tam peněženku u mrtvýho, chceš peněženu kolem a ukradl to jiný. Tak abys to měl k sobě, že by to skoval u sebe, aby někdo neukradl. Abych to? Já se jdu sám udat do psychiatrické léčebny. Tak ale vem si sám. To, víš to logicky. Teď jste jen narazil do sloupu. Jo. No. Ty byš bezvědomý. Jo. Ano. Půjdu já. Prošacuješ mě? No. Jasný. Nejdřív? No, vemu ti peněženku, vemu si k sobě, ale já peněženku by ti vrátil, obnos nevím. Ale teď by šel druhej, třeba za mnou, viděl by tam taky, no, a za mě taky peněženku, a už by ti nevrátil ani tu peněženku. Ale já bych ti vrátil aspoň tu peněženku. A byl by někdo, že by mě vůbec třeba přivolal pomoc, nebo mě zkusil pomoct?
Byl by vůbec takový člověk, myslíš? Jo, to je otázka. Podle toho, kdo by jel. Ale tebe znají všude. Takže si myslím, že u tebe byl i první televize nová. Počkej, kdyby jsi zavolal novou, tak bys to měl z další love, protože bys zavolal znovu. Takže bys měl moje prachy, měl bys prachy třeba znovu, že jsi zavolal, že reportáž. A jo, ale není nám číslo. No tak bys zavolal znovu je novo a oni by přiletěli. Tak to nejistujem. Co? Tak počkej, tak se vybouráme. Já zavolám televize znovu. Bežná z mrtvýho. Jo, počkej, fake. A to tenkrát něco bylo s tím? Mareš a Kazma, jestli jsi to viděl. Okay. Jak naboural, vlastně musel zachránit. Kazma nafingoval autonehodu a Mareš vlastně neměl vystoupit, já nevím, s Trábušem, jak to bylo. A když viděl nehodu, tak samozřejmě měl pomoct. A tím, že vystoupil, tak přišel o svoje Ferrari nebo něco. To jsi neviděl. Ne. Okay. Ty nejsi znalý. Tak já se v tom biznesu nepohybuju. Ještě tolik. No. Ale můžu tě nechat zase jako včera? No jistě. Takže ten videa zákončí stejně jako včera. No jistě. Samozřejmě klasicky nepozdravuji, měj se krásně a skládej básně. Doufám, že už jednou to někdo pochopí, jak to s tebou všechno s těma básněma je. Že vlastně jsi básníkář, ale zároveň si vlastně pohádkář. Jo. Ale profesionální. Karel Jaromír Erben mi země moje radost. Určitě. Tak jo, takže lidi, jebejte. Měj se krásně, hezký vejk... Počkej, co je dneska? Středa to neřeš, tak to jsou malé věci. No tak hezkou středu. Tebe to vlastně nebude, nemusí trápit, protože ty máš den jako den. No právě, to je světlo, noc. Tak, počkej, já se zapnu. Tak ahoj. Ty jsi šedá pusu, pěš, prosím tě. Chodím, že šedá pusu, ty. Já jsem se šel koupal. No, ale není toho znát vůbec, vole. Čau, kdyby něco, tak volá nebo volej, ty jo, mě nebýhávalu. Akce byla, yes, víš, jako už. Kopičky, jo, jsem vzal, už vázal něco jiného. Tak hele, je hrozně to je hit od tebe, já musím, abych schladnul. Je bingos. Tak jo, čau a díky. Je bingos. Takže lidé samozřejmě se pochopili, že vše bylo ve scénáři a Likvouš by mě neokradl. A přivolal by mě pomoc a pomohl by mě. Nic, takže se mějte. Dnešní videosák byl takovej, řekl bych. Myslel jsem si, že bude nařáklejší, jelikož už měl průslostí to pracovního procesu a já právě za ním a teď on, co jsem vlastně říkal za pozici? Jo, trpasličí skladník a už by se jel ve skladu a normálně by to tam do těch futrálů nebo těch regálů by to tam normálně spal a já bych to tam, nevím jestli natočil, třeba nenatočil, spíš natočil, ale aspoň bych to viděl a live bych vám to přenesl, vylíčil. Ale bohužel, viděli jste sami, že vlastně tento skutek utek a kdy přijde, těžko říci. Každopádně opakuji, že budu muset trošičku ty videosáky zmírniti, jelikož nestíhám nejenom pracovati, točiti, cvičiti, ale vlastně ani jebati. Vlastně.